Nespím. Probudím se ve 4 ráno a už nezaberu. To je v tomhle věku normální a nespím od půl čtvrtý. Co dál? Klouby. Kolikrát nemůžu ani vstát. Ale vstaneš. No nakonec jo, pač musím. Tak si nestěžuj. Jsou lidi, co nevstanou. Pane doktore, vy všechno zlehčujete. Já nejlíp vím, jak mi je. Já už tady dlouho nebudu. Chceš lázně, Bedřichu? Nechci. To mi neudělalo dobře. Tak jeď k moři, zavři hospodu a jeď. Tam jsem byl předloni, tam trpím průjmama. Tak jeď do Tater. Já nesnáším výšky. Tak výškam jeď. Jeď do Pelhřimova, prohlídni si krematorium, ať víš, do čeho jdeš. Hm? Další!